Krásné dopoledne, pořád ještě. Původně jsem myslel, že jsem to poslední, co vás dělí od oběda, ale naštěstí nejsem, takže snad budeme mít ještě energii všichni. Já jsem Martin Šimeček a dneska vám ukážu, jak jsem nasazoval WordPress do cloudu, konkrétně do toho našeho cloudu, protože jsem z Microsoftu, takže do Microsoft Azure, co jsem se přitom naučil a jaký typy a triky bych vám třeba chtěl předat, s tím, že jsem si zkusil i trošičku zabrousit do vývoje WordPressu. Protože když jsem dostal možnost tohle to tady ukázat, tak kluci říkali, hele, ty děláš ty cloudy, tak nám pojď ukázat, jak se nasazuje WordPress do toho vašeho cloudu. Říkám, super, 80-slidová preska, jako vždycky, rozjedeme PowerPoint. A pak mě napadlo, vidím ty zděšený pohledy tady, anebo ne, tak já se zeptám, jak to vlastně dělají, co to znamená a zkusím si to taky. Tak jsem si to zkusil a teď vám ukážu, na co jsem přišel. V Microsoftu pracuji 5 let, v březnu to bude 5 let. Nastoupil jsem jako konzultant, pak jsem se stal technickým evangelistou, nikdo nevěděl, co to znamená, takže teď už se to naštěstí jmenuje software engineer. A spolu s tím je tam vidět i ten přechod mezi PowerPointem u technického evangelisty a skutečným kódem u softwarového inženýra. Takže moje práce teď spočívá v tom, že sedím s partnerama, se zákazníkama, programujeme společně na jejich projektech a dodáváme do nich naše pokročilejší technologie, primárně kolem cloudu, protože Azure je prostě to, co je dneska Microsoft. A potom to dáváme na GitHub a tak dál. Kdybyste mě po dnešku ještě neměli dost, tak u mě na webu najdete rozcestníček na všechny možné sociální sítě, GitHuby a podcast a další věci. Jinak na konci prezentace bude odkaz, kde si tuhle celou prezentaci, včetně demíček, můžete stáhnout, prohlídnout. No a co WordPress? Já jsem samozřejmě používal WordPress, používám ho dodnes. Samozřejmě asi jako spousta z vás tady jsem si napsal v PHP svůj vlastní framework. Pak jsem zjistil, že to není úplně dobrý, že to moje CMS-ko moc dobře neškáluje. Tak jsem přišel na WordPress a když jsem se připravoval, tak jsem zjistil, že můj blog na WordPressu běží od roku 2010, což znamená 8 let, což jsem ani nečekal. A pro zajímavost, první článek je o tom, jaké mám zkušenosti s Windows Mobile 6.5. Možná si vzpomenete, že existoval takovýhle operační systém na mobily, existovaly mobily, které ho v sobě měly. A ani pro Microsoft není WordPress nic novýho. Naše technické blogy od roku 2015 běží taky na WordPressu. Takže když půjdete třeba na blogs msdn.microsoft.com nebo technet.microsoft.com, tak už to běží na WordPressu se vším všudy, s administrací, s pluginama a tak dál. Nebylo to úplně jednoduchý. Těch blogů tam jsou desítky až stovky tisíc a všechny sdílí nějakou jednu infrastrukturu. Trvalo půl roku, než se podařilo to všechno zprovoznit a nakonfigurovat a otestovat, ale dneska už je to spolehlivý a fungujeme na tom. O tomhle mluvit nebudu. Když jsem se připravoval a díval jsem se na to, jaký jsou možnosti nasadit WordPress do Azure, tak mě napadlo, že ta přednáška by se spíš mohla jmenovat Nasazujeme WordPress 1000x jinak. To mi nakonec úplně neprošlo, takže se podívám jenom na jednu jedinou možnost, ale chci vám zmínit i ty další. Úplně první a nejjednodušší věc, kterou můžete udělat, která je nezávislá na typu toho cloudu, v podstatě to můžete udělat i u sebe na počítači, je rozjet si virtuální mašinu s Windows nebo s Linuxem, tam nahrát všechny soubory, rozjet si tam Apache, rozjet si tam PHP, prostě ten typický WAMP nebo LAMP stack a provozovat to tam. Bude to fungovat? Není to dobrý. Proč? Protože to špatně škáluje, špatně se to spravuje. Musíte si tam všechno nastavit. Chcete s tou udělat git repo? Musíte si ho nastavit. Chcete tomu dát SSL certifikát? Zase musíte to prostě nakonfigurovat ručně. Jsou služby, které tohle dokážou řešit mnohem lépe a jednodušeji, protože prostě na to byly připravený. A jednou z nich je třeba web apps. Máme 3 varianty už dneska pro Windows, nad Windows, nad Linuxem a nad Docker kontejnerem, což je v podstatě taky nad Linuxem. A já budu mluvit o té Windowsí variantě, přestože vím, že není ideální nasazovat PHP a WordPress na Windows, tak vám ukážu, že to jde, že se to dá používat. Ale samozřejmě, kdybyste chtěli Linux, není problém. A další možnost je vytvořit si Docker kontejner a ten nasadit a hostovat zase jako manažovanou službu. Kdybyste si přáli k tomu i Kubernetes, aniž byste ho museli instalovat, taky to jde.
No a pak tam jsou k tomu databáze, taky jako služba, to znamená MySQL, Maria se připravuje na uživatelský data, blob storage, CDN, ale o tom budu ještě mluvit. Dneska bych to rozdělil na dvě části, a to je ta vývojová a pak ta provozní. To znamená, jak jsem si zkusil třeba dělat vývoj nad WordPressem a s Azurem a jak potom byste mohli optimalizovat provoz toho webu, aby fungoval hezky v tom cloudu. Protože přeci jenom je to trošku jiný než na vašem serveríku ve sklepě nebo na běžném webhostingu. Takže vývoj. Jsem se zeptal kluků, co to znamená vlastně vyvíjet pro WordPress a zjistili jsme, nebo došel jsem k tomu, že to znamená víceméně tvorbu šablon, tvorbu pluginů, případně editaci toho core WordPressu a nebo nějaký další externí úpravy nebo nadstavby. Takže jsem se zaměřil tady na to a zkusil jsem si upravit šablonu. Úplně nejjednodušší způsob, jak můžete začít s WordPressem, nicméně, aniž byste měli cokoliv u sebe na počítači, řekněme, že si chcete jenom prozkoušet nějaký pluginy, prozkoušet nějaký šablony, je vytvořit si WordPress ze šablony. To znamená, že vytvoříme nový takzvaný resource, vyhledáme WordPress. A je tady miliarda variant. Všechno jsou to WordPressy v různých konfiguracích nebo v různým způsobu nasazení. Já vyberu ten první, protože ten je na Windows, případně by šlo i na Linuxu. Musím si zvolit název. WP123. A můžu si vybrat, na jaké databázi to běží. A tohle je velice důležité rozhodnutí, hlavně na začátku, protože vy můžete provozovat WordPress s MySQL, který je součástí toho webhostingu, anebo jako externí službu databázy. Pro testování a vývoj klidně in-app. Ale jakmile to budete chtít nasadit kamkoliv, tak vždycky dedikovanou databázi. No a pak je tady další důležité rozhodnutí, a to je, kam vlastně ten svůj serverík, ten svůj web nasadím. A můžu si vybrat. Kdybych chtěl třeba do Austrálie, můžu. Kdybych chtěl do Brazílie, taky tam datacentrum je k dispozici. Nám nejbližší je asi North, případně West Europe, ty odezvy tam jsou srovnatelné. A další velice důležité rozhodnutí, kolik výkonu vlastně dostanu a kolik mě to bude stát. Tady je na výběr spousta různých variant. Je tady samozřejmě i free na to proklikávání pluginů nebo na nějaký hraní s WordPressem ideální, protože nepotřebujete nic dalšího. Jakmile budete chtít třeba vlastní doménu nebo vlastní SSL certifikát, případně škálovat, tak už se budete muset poohlednout po něčem vyšším. Pak ten standard se tak jako hodí na běžný provoz. Ty ceny berte jako orientační, protože tohle je typ účtu, který má nějakým způsobem nastavený ceny, ale vy je můžete vidět trošku jinak. A tady jsou vidět ty funkcionality, které k tomu dostáváte. Já klidně zvolím fríčko. OK. A poslední krok je nastavit parametry databáze, takže tady bychom vybrali user, password, klasiku, verzi 5.7.5.6 MySQL a název, takže tady by to bylo něco jako WordPress. To pravděpodobně znáte. Já to nebudu dokončovat, protože tvorba té databáze chvilku trvá. Ten web jako takový rychle, ale ta databáze trvá. A už jsem si to vytvořil předem. Takže tady mám rozjetý WordPressový web. Má svoji jako adresu. Proč to trvá tak dlouho? Tipnete si někdo? Proč ten první request trval tak dlouho? Protože to běží na Windows, na IIS a IIS-ko má skvělou vlastnost, že když tam nechodí dlouho requesty, tak prostě uspí aplikační pool. To znamená, že ten první request chvíli trvá. Dá se tomu předejít, ukážu vám jak. Takže tohle je nějaký můj WordPress webík, můžu si s ním dělat, co chci, instalovat tam pluginy, aktualizovat ho, prostě klasika, nic úplně speciálního. Abyste viděli, že to není černá skříňka, že to někdo prostě dal do nějaký galerie a teď mi to tam nasadil a já tím nemám kontrolu, tak vám ukážu repozitář, z kterého to pochází. Na GitHubu je repo, já si zapnu lupu.
kde jsou různé šablony pro Azure. Takže tady je připravená speciální instalace WordPressu. Musí být speciální proto, že trošku mění WP config, aby si správně načítal parametry databáze. Z nějakého důvodu WordPress funguje tak v tom základu, že musíte do WP configu natvrdo napsat ty údaje, takže tady to upravili tak, aby si je to načetlo přímo z nastavení prostředí, což znamená, že já když se podívám tady do Application Settings, tak tady v sekci Connection Strings už mám automaticky connection string na mojí MySQL databázi. Tady, schovaný, je to MySQL. Tím pádem jsem nemusel to při té první instalaci jsem to nemusel nastavovat. Takže to je nejjednodušší způsob, jak si rozjet WordPress. Na vývoj to úplně nestačí. Takže další krok. Mám nějakou instalaci lokálně, na té si pracuju, vytvářím si tam ty svoje šablony, ty pluginy a tak dál. A pak ji chci dostat do cloudu, abych ji třeba někomu ukázal. To jsou vlastně dva kroky. No a protože já jsem opatrný na svůj počítač a nechci, aby tam byly věci, které třeba nepoužívám nebo tam jsou zbytečné, tak jsem si nechtěl instalovat takový ten klasický WAMP stack, Apache, PHP, MySQL. Takže mě napadlo co? Samozřejmě Docker, že jo? To dneska hrozně frčí, všechno je v kontejneru. Tak to dám do Dockeru. Docker for Windows existuje. No jo, jenže to si budu muset nainstalovat Docker for Windows. To taky nechci. Tak jsem rozjel virtuál v Azure. Windows Server 2016, který podporuje takzvanou nested virtualizaci, což znamená, že do Hyper-V můžete dát další Hyper-V a tam provozovat Docker for Windows. Takže teď mám virtuál, kde mám všechno nainstalovaný, běží mi tam Docker. A začalo experimentování s různýma imidžema. Co použít? Když si vygooglíte, že chcete WordPress Docker for Development, tak na vás vypadne spousta článků, spousta různých imidžů. Já jsem jich pár vyzkoušel. Nakonec mi přišel nejlepší asi tenhle, ve spojitosti s klasickým MySQL, protože už je tam předinstalovaný Xdebug, takže když si správně nakonfigurujete svoje IDEčko, tak budete moct si krokovat ten svůj plugin, ale on poběží v Dockeru. Nakonec vám ukážu, u čeho jsem skončil. Tohle je Docker Compose, pokud neznáte Docker, tohle je prostě předpis toho, jaký kontejnery, jaký aplikace, jaký součásti bude celá ta aplikace mít a v jakém pořadí se nasadí v zásadě. Takže mám tady databázi, která vychází z image klasického MySQL a mám tady WordPress, který závisí na té databázi a je to WordPress latest. Nakonec jsem se vykašlal na Xdebug, to protože se mi nepodařilo ho rozjet v tom Visual Studio Code. Očividně tam je nějaký konflikt, takže nakonec jsem zůstal u toho WordPress latest. Případně docela zajímavý image je tenhle. Ačkoliv má v názvu napsáno WPCLI, tak právě neobsahuje WPCLI. Když ho z nějakého důvodu nebudete chtít a je trošku menší než ten, co jsem ukazoval předtím. Takže tady si stáhnu WordPress image na portech port 80 pošlu na 8999 a mám tady svoji složku HTML navázanou na složku HTML v tom imidži. Takže když se podíváme na kontejnery, ten už běží oba a mám tady taky svoji vývojářskou stránku. No a pak jsem šel a začal jsem editovat, takže tady je ta složka HTML. Mám tady nějaký šablony, tak řekněme, že bych si chtěl upravit převzít, vyvinout svoji vlastní šablonu. Takže tady udělám nějakou super úpravu typu čauky. A hned ji vidím. Je tam takový ten klasický, oni tomu říkají inner loop, to znamená něco vyzkouším, uložím, šup a vidím hned výsledek. Nic úplně převratného. S tím Xdebugem by to bylo ještě trošku lepší, protože bych si to mohl i třeba krokovat. Takže tady jsem provedl změnu, projevila se mi v kontejneru. A řekněme, že vývoj pokračuje, takže dělám prostě vývojářské věci, vyvíjím. Je nás na tom třeba několik, tak všichni vyvíjíme. Dobrý. A teď nastává čas, kdy chceme to ukázat třeba klientovi. Pracovali jsme na tom 14 dní, měsíc, 2 měsíce a teď si říkáme, tak, teď jim to předvedeme, jestli se jim to bude líbit, případně ať nám dají připomínky. Oni se na můj localhost nepřipojí, na můj Docker container. Potřebuju ho dát někam ven.
První, co se nabízí a co je zcela validní možnost, je udělat tady z toho Docker image, ten publikovat do privátního repozitáře, který je taky v Azure, a z něj pak vyprovisionovat ten Docker image. Šlo by to, je to zbytečně složitý a trvá to dlouho. Když tady udělám změnu, tak než se mi zbuilduje ten image a než se nasadí, tak to prostě trvá. Druhá varianta, dát to do Gitu. Protože ta website v Azure může sloužit i jako Git repo, takže já můžu rovnou pushovat přes Git. To znamená, že já už tady mám vytvořený Git repozitář. Jenom jsem provedl jednu změnu, takže ji tam zase přidám. Čauky. Teď si budu muset vytvořit sajtu, do který nasadím v Azure, takže použiju tentokrát prázdnou, nikoliv ze šablony. Ten postup je úplně stejný, takže wp-dev, to je název, ten bude tvořit doménu. Tady je důležitý, že to vkládám na stejný upservice plán. To, že jsem si tam předtím vytvořil server za nějakých 20 eur, 25, neznamená, že na něm smí běžet jenom jeden web. Ono jich tam může být dokonce unlimited, nekonečno jich tam může být. Takže tam, takže to dávám na stejný plán, abych ušetřil. Tak. Create. Tohle bude rychlejší, během pár vteřin bychom měli mít nasazenou novou sajtu. A co se fyzicky děje, Azure vytváří JSON předpis, který následně nasazuje. Co můžete udělat vy, je vytvořit si ten předpis taky, kde bude všechno. Chci tuhle databázi, tuhle webapku, takovouhle konfiguraci a pak ji nasazovat rovnou, bez klikání. Tak. Podíváme se, jestli už to tady je. Už to tady je, wp-dev. Před 10 lety, před 8 lety, když jsem nasazoval WordPress, tak jsem používal FTPko samozřejmě. Kdo ne, jo? Dneska už jsme trošku dál. Takže sice tady to FTPko je, já ho používám spíš na to, abych se podíval, co vlastně na tom serveru mám za soubory, ale mnohem lepší je nasazovat přes Git. Takže nastavíme, ještě nastavíme něco jiného. Ještě si přidám takzvaný deployment slot. Vy můžete ke každé sajtě přidat ještě 5 slotů. A ten slot je v podstatě kopie té stránky, která je na ní navázaná, ale je nezávislá. To znamená, může to být testovací prostředí, beta prostředí, alfa prostředí, prostředí pro VIP a produkce třeba. Takže já tam přidám slot, který se bude jmenovat staging. Nakloním si konfiguraci, OK. Ono mi to zase vytvoří další sajtu a teprve na ten staging budu nasazovat z Gitu. Za chvíli uvidíte proč. Tak, deployment options. Vybereme si zdroj. Strašně by mě zajímalo, jestli někdo někdy nasazoval do Gitu přes Dropbox. Třeba. Asi nikdo z vás, dobře, byste se určitě přiznali. Nebo přes OneDrive. Nevím, jestli to je jako standardní postup, že to tam taky jako dali tuhle možnost, ale budiš. Já zvolím local git. Tím se mi tady vygeneruje repozitář. Kdybych to teď naklonoval, tak to bude prázdný, protože tam nic není, můžeme se přesvědčit, že ta stránka je prázdná. No já si to repo, který mám na vývojářský mašině, rozšířím, takže git remote add azure a git push set upstream azure master. Tak, chce to po mně heslo, to vůbec nevadí. Já trošku machruju s těma příkazama, jo, ale to je proto, že už jsem to dělal 1000krát, takže si pamatuju, že tady musí být ten upstream a tak. Jinak Git vám to samozřejmě řekne, takže to nemusíte vědět z hlavy. Tak, máme tam 1600 souborů, takže to bude chvíli trvat, než se nahrajou. Každopádně teď se děje to, že
se nahrávají ty soubory do repozitáře v té web appce. Ten repozitář se sdílí mezi různými instancemi té aplikace. To znamená, že když si rozjedete, když budete škálovat do šířky a rozjedete si 2, 3, 4, 5 instancí, tak všechny si vezmou ten zdroják z toho společného úložiště. Takže cokoliv tam změníte, kdykoliv uděláte push, tak se to projeví na všech instancích, protože to prostě sdílí. Tak, už mi běží deployment command, už se kopíruje. 16 souborů, to bude pár vteřin. Možná minutu. Tak. Napadá vás mezi tím nějaký dotaz? Zatím ne. Tak, deployment successful. Takže teď, kdybych byl naivní, tak bych si představoval, že to tady uvidím. Naštěstí nejsem naivní, jsem ošlehaný vývojář a tohle mě překvapí. Proč to nefunguje? Dokážete si někdo tipnout? Jo, je špatně. Přesně tak. Je špatně nastavený prostředí. Ta databáze teď je nastavená na Docker, na nějakou DB, která tady neexistuje. Takže já musím jít do nastavení té stránky a přidat si tam ten connection string na databázi. To je první krok. Jo, mimochodem, tady se dá vybrat verze PHP. Neskutečně dobrá funkce, kterou, což mě překvapilo, někteří dnešní hosteři ještě neumí. Musíte kvůli tomu psát na podporu a trvá to 3 dny, ještě to udělají špatně. Tak tady prostě chci verzi 7.1. Kliknu save, počkám 3 vteřiny a je to hotový. Tak, tady dáme wpdb. A connection string jsem si uložil sem. A je to MySQL. Tak, hotovo. Co teď? Samozřejmě to stále nejde, protože tam nasazujeme defaultní WordPress konfigurák. Takže krok číslo 2. Upravit konfiguraci. A při té příležitosti si upravíme i deployment script. Takže WP content už nepotřebuju, mám tady upravený skript pro Azure, který čte z té environment variable a pak mám vlastní deployment script, protože vy můžete i tenhle ten proces, co se tady děje, si můžete upravit podle toho, jak chcete. Chcete nainstalovat něco z Composeru? Můžete. Chcete si tam, používáte NPM, když je to Node.js aplikace, můžete si tam spustit, co chcete v rámci toho deploymentu. Takže tady mám nějaký CMD skript, může to být PowerShell, může to být Bash, když je to na Linuxu. A ten skript jsem nepsal já, protože jsem nemusel, protože není úplně jednoduchý. Ale dá se stáhnout. Přesně pro tu vaši web appku si ho můžete stáhnout, dostanete ho takhle, jak je. No a já jsem tady přidal jenom to, že vezmu wp-config, přejmenuji ho na local, vezmu config Azure a přejmenuji ho na wp-config. Důvod je jednoduchý, lokálně chci pracovat na Dockeru, když to nasadím, tak chci, aby to automaticky běželo na té SQL databázi v Azure. Takže když teď udělám zase push, tak už to samozřejmě bude rychlejší, protože se změnilo jenom pár souborů. 3. A už mi běží deployment command. Soubory se překopírovaly. Teď už bych byl překvapený, kdyby to nešlo. Jej. A je tady čauky. Po téhle přípravě už je to jednoduchý a celkem rychlý, protože mi stačí tady cokoliv změnit. Jej.
Nepamatuje si někdo ten git příkaz, jak to udělat najednou? Git add a git commit? Tam na to je nějaký parametr. Add, prosím? Jo, takhle, že by to bylo, to asi ne, tam na to byl jeden takový příkaz. To je jedno. Git push. Tak něco se děje. Dobrý. To je dobrý znamení. Teď znovu nabíhá ten aplikační pool. Tak, to mi připomíná, že tady je možnost udělat always on, což znamená, že Azure bude neustále udržovat ten aplikační pool nažhavený, takže on nikdy nevychladne a tím pádem to nebude trvat takhle dlouho, protože tam vlastně ten první request vždycky proběhne. Takhle tohle je nějaký divný už. Jo, dobrý. Tak. Teď je to na tom stagingu a dostane se tam kdokoliv, kdo zná tu adresu. Takže další krok může být, že třeba pro zákazníka udělám to, že dám přístup jenom konkrétním lidem, aby se na tu stránku mohli podívat. Aniž bych musel cokoliv upravovat v kódu, tak tady stačí přepnout authentication na on, vyberu Azure Active Directory, protože jakýkoliv Azure účet má pod sebou Active Directory, do kterého můžete přidávat jakýkoliv účty. Takže vy byste třeba pro lidi od zákazníka vytvořili pár účtů, tady byste to zapli na on a nikdo, kdo se nepřihlásí účtem z vašeho ADčka, tak se na tu stránku nedostane. Teď to dělat nebudu. Tak, řekněme, že jsme to otestovali, líbí se to, super, paráda. Takže další krok je přepnout to na produkci. Protože v produkční stránce teď není nic, tam je taková ta modrá, ošklivá, tady to je vidět. Takže uděláme swap ze stagingu na produkci. Tady už mi to říká varování. Pozor, na produkci ještě PHP 5.6, tak buď si to změň, nebo to tam prostě zůstane. No, fajn, mě to nevadí. A další věc, bude tam navíc ještě connection string. V praxi byste měli asi jinou databázi pro testování a jinou pro produkci. Tím pádem byste zaškrtli, že tohle je slot setting, takže by se to nepřeneslo. Mně to nevadí v tuhle chvíli, takže to tam nechám. Tam OK. Teď se nic nekopíruje, teď se prostě jenom mění ty DNS záznamy a prohazujou se. Takže my budeme moc vyzkoušet, že na produkci je to, co jsme chtěli a na stagingu je produkce, bývalá. Je to tady a je tady i ta verze, kterou jsem chtěl. Tak, to byl swap. Tímhle můžeme tu vývojovou část asi ukončit. Je to jeden ze způsobů, je to ten, který jsem si vyzkoušel a přijde mi celkem efektivní. Samozřejmě tam trošku ještě ten krok navíc v tom dokru, protože jsem si nechtěl nic instalovat na počítač, ale taky to jde. Teď pojďme na pár tipů na ten provoz. Always on už jsme komentovali. Nechcete, aby se vám uspal aplikační pool, zapnete always on. To se týká samozřejmě jenom Windows. Když to poběžíte na Linuxu, tak to je jiná situace. MySQL in-app je to hrozně lákavý. Jako ušetřit za databázy, nemít to bokem, dát si to rovnou do té web appky, provozovat to tam. Není to dobrý pro produkci. Ze dvou důvodů minimálně. Za prvé výkon. Ta MySQL databáze sdílí ten server s webovou aplikací. To znamená prostor na disku, ramku, výkon procesoru. A když se to vytíží jedno z toho, tak to může tu databázi zabít. Nebo to může zabít tu web appku. Druhý důvod, vůbec to neškáluje. Jakože vůbec. Když přidáte druhou instanci té stejné aplikace webový, tak bude mít svoji databázi. Což je nepoužitelný v praxi, protože prostě load balancer to hodí na jednu instanci, tam budou nějaký data, pak to hodí na jinou instanci, tam budou jiný data. Že nikdy MySQL in-app v produkci. Existuje šikovný plugin Microsoft Azure for WordPress, kde můžete nastavit, aby se všechny uploady ukládaly do Azure Storage. Azure Storage je místo na ukládání souborů v Azure,
je to na to připravený, je to na to škálovaný, propustnost je tam někde v desítkách tisíc requestů za sekundu, takže se jen tak nepodaří to zabít a je velice jednoduchý to nakonfigurovat. Samozřejmě druhá varianta je ukládat to přímo na tu instanci, tam je omezený místo, omezený výkon, blablá, znáte to. Je dobrý pochopit, jak funguje škálování. Ve chvíli, kdy se vám zvýší zátěž toho webu, tak máte dvě možnosti. Buď škálovat nahoru, anebo do šířky. Scale up znamená, že z jednoho procesoru budete mít dva, tři, víc paměti, nebo silnější, nebo je to standard, nebo je to premium a tak dál. U webu se tohle až tolik nepoužívá. Lepší je scale out. To znamená, že mi to neběží na jedné instanci, na jednom serveru, ale najednou na dvou, na třech, na čtyřech, na třech, na čtyřech, na třech, na dvou. A load balancer sám rozhoduje, kam ten požadavek přijde. Tohle můžete dělat ručně anebo automaticky. Jak to vypadá? Scale out. Znamená, že si všimnu, že je můj blog je strašně populární. Co budu dělat? Nestíhá to, háže to 500. No tak prostě přidám další. A nebo co, já dám radši 5. Save. Do minuty to naběhne. Další možnost je nastavit si automatický škálování. A tady už můžete dělat relativně komplexní pravidla. Můžete říct, že třeba když průměrné vytížení procesoru za posledních 10 minut bude větší než 70%, tak přidej další instanci. To znamená, že se to bude dít automaticky. Tady pozor, trošku past, je, že nejnižší hodnota je 5. Takže tam je plovoucí okno, kdy to sleduje průměr toho CPUčka a až po 5 minutách to naškáluje. Takže kdybyste si s tím hráli a říkali si, tak teď tam pošlu load test a uvidím, co to udělá, tak se nedivte, že to neudělá nic. Protože prostě až po 5 minutách se přihodí ta instance. V tom případě vím, kdy ta kampaň se stane, tak bych to udělal ručně. Tohle se spíš používá na aplikace pod velkou zátěží, která postupně narůstá a pak je jednodušší to pořešit. Já jsem si zkusil tam pustit nějaký jednodušší load test, 600 uživatelů z konkurentních. A tady je vidět, kdy to naškálovalo. Přibližně po těch 5 minutách, po 5,5, mi tady sklesla odezva a je vidět, že začala zase růst, takže by to chtělo samozřejmě naškálovat ještě znovu. Jenom prostě ten test byl 10-minutový, takže už to nestihlo. Tak, škálování. S tím se pojí i supercache, protože spíš než na to, že by to nestihl web server, narazíte na to, že nebude stíhat databáze. Že to prostě bude házet 500 při spojení. Určitě znáte, supercache vygeneruje statický soubory, je ta HTML z těch stránek, tím pádem na databázi toho nejde tolik. V Azure to funguje dobře. Trošku lákavý taky může být zapnout si takzvanou local cache, což ten app service podporuje, ale je to triky. Protože local cache znamená, že ty soubory nebudou pocházet z nějakého společného úložiště, ale že se opravdu nakopírují na ten web server a tam odsaď se budou načítat. U PHPových aplikací a i třeba JavaScriptových je to super, protože oni většinou bývají hodně nároční na IO operace a může to zbrzdit. Takže když si zapnete local cache, tak se budou načítat z lokálního file systému. Na druhou stranu, případně WordPressu, to může být triky, protože vy děláte třeba updaty pluginů, děláte updaty šablon, měníte tam různé věci a to se ukládá v tomhle případě na tu instanci. Takže jakmile přidáte další instanci, tak tam ty změny nejsou. Jakmile nasadíte novou verzi, zase jsou ty změny pryč. Kde se to dá použít, je ve spojení se staging slotem. Ve smyslu, že na produkci nastavíte tuhle local cache, ale na tom stagingu, na tom testování ne. Takže tam vidíte ty změny okamžitě, všechno se zachová a jakmile jste s tím spokojený, tak uděláte swap, to jsem ukazoval, a v tu chvíli produkce si načte do cache ty nové soubory a ty už se nemění. Tam očekáváme, že to zůstane, jak to je. Protože třeba updaty a další věci testujeme v tom stagingu. Kdybyste chtěli CDNku, je tam. Neskoušel jsem prakticky, ale je možný si ji vytvořit. Je to Akamai, takže má docela dost endpointů po světě. Dobrý nápad je hromadit více aplikací na jeden app service plán. Je to ekonomický.
Na druhou stranu, pokud máte klienta, kde očekáváte, že si veme hodně toho výkonu, bude mít velkou zátěž, tak mu prostě dedikujete jeho vlastní plán. A poslední věc, kterou vám chci ukázat, která mi přijde hodně super, jsou automatické backupy. Jednu z funkcí, vidíte, že jich tady je spousta těch různých feature, ale jednou z nich je možnost nastavit si automatický backup, kdy já kliknu na config, řeknu, do jakého storage chci ty zálohy ukládat, takže už tady mám třeba vytvořený nějaký .xvp do konkrétního kontejneru backups, OK. A teď můžu říct, že třeba jednou za den v 11.34 se mi udělá záloha. A udělá se záloha webu, to znamená všech souborů, udělá se záloha konfigurace toho webu a udělá se záloha databáze, protože používám connection string v Azure. A tady ho nemám, protože jsem přepnul ty sloty. Kdybych tady měl ten connection string, tak ho zaškrtnu. Takže nakonec tam najdu na storage každý den tuhle zálohu. Myslím si, že maximum je asi 3 za den, nebo 4 v tomhle automatickém. Ale nic vám nebrání si ji udělat ručně. A pak je tady i hezký restore. Poslední věc, SSL-ko. Azure vám dává zdarma k dispozici HTTPS na azurewebsites.net. Když chcete vlastní certifikát, můžete si ho tam napojit a případně použít Let's Encrypt jako extension. Tahle extension se postará o to, že se automaticky každý asi 3 měsíce, nebo jak rychle ten Let's Encrypt vyprší, automaticky obnoví certifikát pro doménu. I Microsoftu už se nejednou stalo, že se nám vypršely certifikáty na velkých doménách. Kdybyste chtěli e-mail, počítejte s tím, to je trošku catch. Ten webhosting nemá v sobě možnost SMTP, takže použijete externí službu třeba. Třeba SendGrid. Závěrem, než se dostaneme k dotazům, jestli tam nějaký jsou. Jeden. Kdybyste si to chtěli zkusit, nemusíte za to ani platit. Existuje způsob, jak se k Azure dostat zadarmo. Je to Dev Essentials. Na jeden rok dostanete možnost vytvářet web appky, jsou tam i nějaký virtuály do určitého výkonu a pár dalších věcí. Co mě zklamalo a co tam není, je MySQL jako služba. Takže řešení tady pro to je buď využít kredit, který tam na začátku dostanete, a potom to nasadit do virtuálu, anebo prostě použít jinou MySQL databázi někde vedle. Doufám, že se tam dostane taky někdy. A nebo si vytvořte triálku, dostanete $200 na měsíc a můžete zase s nima dělat, co chcete. Kdyby vás zajímala tahle prezentace, chtěli jste se podívat na ty odkazy, nebo si to znovu projít, případně postupy toho dema, který jsem ukazoval, tak to najdete tady. A teď můžeme přejít na dotazy. Jsou nějaké přímo tady? Jak funguje load balancer automaticky? Load balancer je tam built-in, takže tam prostě ani nerozhoduješ, jestli ho použiješ nebo ne. A on dělá round robin podle vytížení procesoru. Takže on monitoruje celý ten cluster, všechny instance, a když jedna je vytíženější, tak to prostě hodí na jinou, s tím, že potom uživatel má v prohlížeči má affinity cookie, takže se dostane vždycky na stejnou instanci. Což rád teda taky vypnout, ale není to úplně dobrý. Co mě nejvíc potrápilo při rozcházení WordPressu? Asi ten Docker, ale spíš ta přehršel možností, jak to udělat. Měl jsem z toho prostě hlavu jak pátrací balón, protože je možný to udělat takhle, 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 takhle. A teď co je nejlepší? Takže nakonec jsem nejvíc času strávil s tím, že jsem se snažil rozjet třeba ten debugging v Dockeru, pak to tam nějak rozumně nasadit a tak. A potom jsou to ty výkonnostní problémy, pokud jde o soubory. Když je ta sajta hodně zatížená a nepoužívá třeba tu supercache, tak tam jsem narážel na to, že to prostě nezvládalo ty requesty. Takže jsem to vyřešil tou cache. CDNku jsem konfiguroval, ale pak jsem ji už nějak nepoužíval, tak neměl jsem jak to moc rozumně vyzkoušet. Ta konfigurace jako taková je jednoduchá, tam se prostě zaškrtne, že to má cacheovat konkrétní sajtu nebo soubory na storage a pomocí toho pluginu se řekne, že tohle je CDNka. Tak co píšou tady?
Jak probíhá aktualizace kódu, když běží více instancí najednou? Je nutný downtime nebo snížení počtu instancí na jednu? Většinou se to vejde do toho TCP timeoutu do jedné minuty, že prostě když uživatel pošle request, tak tu odpověď dostane, i když se nasazuje nová verze. Technicky to funguje tak, že to repo se nasadí do toho sdíleného úložiště a z něj si to pak postupně berou jednotlivé instance. Takže když jich máte pět, tak prostě se otočí jedna, druhá, třetí, čtvrtá, takže tam by downtime neměl být skoro vůbec. Když má uživatel smůlu, že zrovna klikne na tu instanci, která se aktualizuje, tak se mu bude chvíli točit kolečko. Když bude mít jako hodně smůlu, tak mu to vytimeoutuje, ale to jsem snad ještě neviděl, že by to bylo takhle zlý. Ten docker teda běžel na tom serveru, jo? Na tom Azure. Já jsem ho měl ve svém Windows serveru v Azure a případně je možný udělat i tu web appku, jak jsem ukazoval, tu Windowsí, tak je možný udělat, aby hostovala v sobě taky docker container. Jo, ale že jsem tam viděl lokal. Jo. Protože to je localhost toho serveru. Já jsem tady připojený někam, kam si do Azure a tam to všechno běží. Zkoušel jsi jiný cloudy než jenom Azure? Ještě jsem se k tomu nedostal. Oni mi v práci nechtějí tento AWS-ko zaplatit. Tak. Takže nevím. Ale určitě rád si poslechnu zkušenosti z jiných cloudů. To mě zajímá. Ne, ten Azure je zrovna jako nejdražší z těch všech cloudů. No tak ono je to pro nás asi. Ono pak záleží, jak se to počítá. Jako co to znamená, že je nejdražší. Když jestli mají třeba stejnou funkcionalitu, jestli mají stejnou dostupnost. Hodně často se to začíná vyplácet, když tam tu sajtu nedávám jednu, ale dám jich tam třeba pět. Když mám pět malých klientů, tak je prostě hodím na jeden webhosting a pak je to 30 eur děleno pěti, což už není tak zlý na to, co za to dostávám. No. Ano. U některých, řekněme, velkých hráčů, jako třeba Google, je spoplatněný, jsou i data. Jak to máte tady za přenos dat? U velkých hráčů jsou spoplatněna i data, přenosy data tak. Tady se počítá, je to stejný u všech, si myslím, počítá se přenos datacentra ven. No, trošku past je v tom, že přenos datacentra je i mezi datacentry. Takže když si nedám pozor, a dám si tu databázi do West Europe a web do North Europe, tak pak se to taky počítá. Ale tam je to i výkonnostně špatný, takže na to je třeba si dát pozor vždycky. Tam jste ještě používal v tom dokru ten WordPress latest, jo? Mm-hmm. Ten třeba nemá nějaký extenze, myslím, jako zip a zipování to v tom WordPressu, třeba když se instaluje plugin a tak, tak to můžete rozipovat a pak to najde. Že WordPress latest image nemá extenze třeba pro zip a rozzipování. Já jsem tam pluginy instaloval a neměl jsem s tím žádný problémy. Nenarazil jsem na nic. Ještě dvě minuty, tak vtip nějaký nikdo? Ne? Tak dobře. Tak já vám děkuji, budu tady ještě chvíli, takže kdyby vás zajímalo ještě něco offline, klidně se můžete zeptat nebo si můžeme pobavit o tom, jak to provozujete v jiném cloudu a na co narážíte. A to je ode mě všechno. Díky.